spoustu jídla. Ňam, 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 ňam. Mami, nemůžeš takovou snídaní dělat každý den. Ale Emi, já chystám snídaní každý den. No, dneska máme trošku víc věcí, ale... A já už musím jít, mami, tak ahoj. Ale Hanko, ty už jdeš? Nechceš si něco najíst? A kde je Julian? Mami, já si musím pospíšit, tak ahoj, ahoj. Ale Hanko, no tak ona opravdu odešla a já jsem to tady celé nachystávala. Dobrý ráno, já jsem trochu zaspal a musím se teda pospíšit, tak ahoj. No a pro koho jsem to tady celé nachystávala? No a viděl někdo Juliana? Tak já už musím jít, tak ahoj, uvidíme se večer, ahoj. No a teď tu zůstanu jenom sama s Emou na tu celou snídani. Juliane, no teď co tady všechno je a nikdo to nebude jíst? Mami, já to přece budu jíst. Já to klidně s ním všechno sama, jestli chceš. No aspoň, že jsi tady ty. Mohla by si jít zbudit Juliana? Musí za chvilku do školky. Jo, tak když jsou všichni pryč, tak to zase všechno zbyde na mě. Já se vůbec necítím dobře, bolí mě v krku. Juliane, okamžitě vstávej, já chci snídat, mám hrozný hlad. Vstávej, Juliane z postele ven. Ne, Emo, já myslím, že jsem nemocnej. Mohla bys to říct mamce, já se vůbec necítím dobře. No, tak na něco takového teda nemám čas. Až na tebe nic nezbyde, tak si za to můžeš sám. Mami, ty už jíš beze mě, já jsem myslela, že budeme snídat společně. Ale prosím tě, vždyť já to jenom sedím. A kde je Julian, když si ho měla přivést? Mami, já mám hrozný hlad, nemůžeme už jíst. Julian říkal, že je nemocnej nebo tak, já mám ale hlad. Julian říkal, že je nemocnej? No, tak to se budu muset jít podívat, jestli zase nesimuluje. Juliane, pokaže to samý, jsi nemocný nebo ne? Teď doopravdy. Mami, já bych si přála, abych nebyl nemocnej, ale mě hrozně bolí v krku a bolí mě hlava. Já už to vidím. Ty máš teda ale pořádnou hrýmu. No, mami, mě i docela zima, radši zůstanu v posteli. No, dobře, Juliane, tak zůstaň v posteli, já ti uvařím čaj a uzdravíš se. No, tak to jsem si tedy nemyslela, že Julian bude opravdu nemocný. Většinou jenom simuluje. Já jsem se hrozně přejedla, já se vůbec nemůžu ani pohnout. Ale Emo, vždyť jsi snědla jenom jeden chleba, ne? No, Julian je opravdu nemocný, zůstane teda dneska doma. Je, to je skvělý, konečně si se mnou někdo bude hrát. Juliane, já už jdu. Ale on je nemocný, Emi, on si s tebou nebude moc hrát. Je opravdu unavený. Julian si vždycky může hrát, to uvidíš. Juliane, pojď už. Juliane. Emo, teď ne, já se opravdu necítím dobře. To není žádná sranda. Já jsem opravdu nastydlej. No tak já vylezu k tobě nahoru, co se s tebou děje? Emo, prosím tě, nemůžeš mě nechat v klidu, já se necítím vůbec dobře. Ale prosím tě, Juliane, víš, co budeme hrát? Na doktora, ty budeš pacient a já tě uzdravím. Ema Dvořáková v nasazení. Tak, já jsem vám tu přinesla nějakou medicínu a čaj. Tak pozor, pozor, já jsem jeho paní doktorka a musím se na to pořádně podívat. Jaká to je medicína? Promiňte, doktorko Emo, tady mám čaj s citronem a ještě sirup na kašel. No, dobrá. Ten čaj tedy můžete naservírovat a čaj by si dala i paní doktorka. Tak. A jestli to teda příště neuděláte, tak jak máte i se sušenkami k čaji, tak vám to strhnu z platu. No dobrá, paní doktorko, příště vám sušenky přinesu. Tak, Juliane, jak se cítíš? No, mě není moc dobře, mami. A já teď asi nechci ani nic napití, možná později. Já bych chtěl prostě jenom zůstat v posteli. No dobře, Juliane, já to postavím tady a jestli budeš chtít, tak si něco vezmi, jinak mě zavolej. Mami, nemohla by si mi dát třeba ten tablet nebo tak? A já bych s tím líp usnul, já nebudu hrát, já slibuju, jenom se když tak na něco podívat.
No dobře, Juliane, ale jenom výjimečně. Já jsem doopravdy nemocnej, mami. Dneska doopravdy. A tak se zatím můžu koukat na nějaký videa. No to nevypadá zajímavě. Tak jak se daří našemu pacientovi, sestřičko? No, paní doktorko, Juliánovi se nedaří moc dobře. Musí zůstat v posteli a bude se dívat na videa na svém tabletu. No tak o tom rozhodnu já. Já jsem tu doktorka, takže já tu mám rozhodovací slovo. Pane Dvořáku, co se děje nahoře? Emo, já teď nemám žádný čas na hraní, já chci prostě jenom spát a koukat se na videa. A radši jdi, nebo tě ještě nakazím. Já jsem doktorka, já se nemůžu přece nakazit při své práci. A teď už pojďte dolů. Co se děje, Emo? To nemůžu prostě zůstat v posteli. Tak, viděla jsem, že jste vůbec nevypil svoji medicínu. Ale Emo, nemůžeš mě nechat prostě v klidu? Tak, stop. Já jsem doktorka a vy jste pacient. Okamžitě vypijte ten sirup. No dobře, Emo, tak já to teda vypiju, když mě potom necháš na pokoji. No to ještě uvidíme. Teď vypijte celou porci toho sirupu. A to je ten sladký nebo ten hořký? No to já nevím, je to ten, co vám pomůže. A teď vypít. No, vypijte to? O, tak to byl ten sladký. Ještě že tak, ale nějak to lepí. Můžu jít do postele? Tak ještě chviličku, počkejte. No tak já se teďka nebudu hrát. Vypil jsem ten sirup, tak můžu jít snad do postele. Aha, vůbec nejste tak nemocný, jak říkáte. Řekla jsem vám, ať tady počkáte a vy už tady běháte po místnosti. Takže dnes se nemůžete cítit zas tak špatně. Emo, já chci prostě jenom do postele. Já si s tebou teďka nemůžu hrát, doopravdy. Jsem hrozně unavený. No, nevíte o tom, že hraní je nejlepší medicína? Emo, já si prostě chci jenom lehnout. No tak, o tom si promluvíme ještě s mojí sestřičkou. Kdybych radši šel do školky, tak bych měl víc klidu. Tak, musím se vás na něco zeptat, sestřičko. Pacient vůbec nedělá to, co říká. Vůbec se nechce uzdravit. Ale paní doktorko Emo, já myslím, že pacient chce mít jenom svůj klid. Myslím, že bychom ho mohli nechat trošku vyspat. Později se s tebou možná bude hrát. Já si vůbec nehraju, dělám tady přeci svoji práci. Podívejte, mám tu pro vás něco. Emo, co se zase děje? Já jsem skoro už usnul. Opravdu se chováte jako mimino. A tak jsem vám přinesla brindáček. No dobře, tak mám teda brindák. A teď už mě necháš na pokoji. No. A pane Dvořáku, ať vás vůbec nenapadá se do toho vysmrkat. Emo, co tam děláš? Ještě pořád je to doktorka Emma. A pacient potřebuje další dávku sirupu na kašel. Ne, nepotřebuju. No dobře, já ti teda dám ještě jednu porci. Paní doktorko Emo, už jsem na cestě. Tak a teď se musíme koukat na animáky. Co to ještě říkala? Ještě jeden sirup? Že já ji vůbec poslouchám. Tolik sirupu na kašel mu taky nemůžu dávat. Prostě mu přinesu teď trošku džusu. Tak a tady máte sirup na kašel. A oni oba usnuli? Doktorka a pacient a oba spí.